Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Hnutí SPD vytrvale tlačí na změnu zákonů tak, abychom pomohli lidem v dluhových pastech. Babišova vláda však změny odmítá. Přitom exekuci zažila desetina našich občanů, celkem 863 tisíc lidí a za poslední rok jich zhruba dalších 31 tisíc přibylo. Kolem 151 tisíc osob má přes 10 exekucí naráz. Zhruba 90% exekucí už je nevymahatelných. Přitom od vládních stran slyšíme, jak Česko bohatne. Jenže podle Českého statistického úřadu žilo v roce 2017 pod hranicí chudoby, to znamená s příjmem nižším než 11 194 korun měsíčně, 9,1% Čechů a Češek, tedy 950 tisíc obyvatel, téměř milion. Příčina toho, proč v zemi žije podle oficiálních statistik zhruba milion lidí v chudobě, je podle nás jasná. Nízké platy, dluhy, navazující exekuce a malá šance na oddlužení. Před 20 lety dlužil každý Čech průměrně 10 tisíc korun. Nyní je to už 135 tisíc. Ještě důležitější je ale jiný údaj. Podíl příjmu domácností, který na splátky půjček a úvěrů všeho druhu připadá. Zatímco v roce 1998 to bylo 8%, dnes na splátky padne celých 40% příjmů českých domácností. Skoro půl milionu Čechů má navíc 3 a více exekucí, což ukazuje, že nejsou v exekuci kvůli jediné zapomenuté složence. Zejména ve srovnání se západními státy má naše země nízké platy. Nízká je i minimální mzda, řadu nedokonalostí, má neadresný systém vyplácení sociálních dávek. Na neefektivitu systému nedávno upozornil i Nejvyšší kontrolní úřad. Připomněl, že přestože stát v letech 2012 až 2016 vyplatil na dávkách na bydlení skoro 60 miliard korun, sociální vyloučení se prohloubilo. Zatímco v roce 2006 bylo v Česku 310 vyloučených lokalit, ve kterých žilo 80 tisíc lidí, do roku 2017 se jejich počet zdvojnásobil a počet jejich obyvatel vzrostl na bezmála 120 tisíc. Naše hnutí SPD prosazuje dlouhodobě pomoc pro lidi v dluhových pastích. Platit dluhy je správné, ale do pasti lidi dostávají lichvářské úroky, poplatky a komplikovaná legislativa. Prosazujeme také adresnost sociální dávky ve vztahu k oprávněné osobě. Je nutné vyřadit z oprávněných osob lidi dlouhodobě odmítající práci, kriminálníky a lidi zanedbávající povinnou školní docházku dětí. Co si o tomto problému myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím sdílejte, aby se lidé dozvěděli informace, které nezaznívají v českých médiích. A já vám přeji krásný den.